Jsi zbláznila, ne? Teď venku je bahno. Ale ne, ty ňoumo. Půjdeme ližovat ke Klipkovi. Na ten je. Co? Ono něco takového existuje? Co je? Ojo! Ahoj lidi, tady. A Bianka. A vítejte u tohohle videa. Dneska se nacházíme v... Lyžování u Krtka. Je to tak? Jsme v Praze, budeme se to učit. Lyžovat a snowboardovat bezpečně a ze jakýhokoliv počasí. Lyžování u Krtka tečka... Přeze. Správně. Dneska budeme jezdit na trenažérech a ty se v žádném případě nesnaží nahradit přírodu. Ba naopak, snaží se připravit lidi na ježdění ve skutečné přírodě. Jdeme na... Yes, dobrá práce, ty máš síly. Ty krása hustý. Pojď se podívat, jak vypadá ten trenažér. Tady mají dva simulátory, sleduj. Jeden a tady druhý. Tenhle ten se naklápí jenom nahoru dolů a tamten i do stran. Ten, co se naklápí do stran, je víc pro profíky. Chodí sem lyžovat jak začátečníci, tak i profesionálové, aby si zlepšili svůj skill. Tady vám půjčí lyžáky. Stejná tak vám půjčí lyže, nemusíte mít vlastní. A taky i snowboardy tu mají na půjčení. Ty kráso, tady je pořádně vytopeno, to je parádička. Tady můžete lyžovat normálně jenom v tričku a nepotřebujete vůbec zimní hadry. Těšíš se na lyžování? Jo! Tohle je dobrý na rozcvičku, takhle rozpohybovat všechny svaly v těle. Paráda, pojď, ještě. O, dobře, ustála to. Hej mě v tom vedro, kam. To se nedělá, tyhle fóry. Pojď sem. Já si tě chytnu. Co tady děláš s tím? Zákaz. Jaký zákaz? Ty tátu mi zakazuješ jít lyžovat? Musíš dát peníze. A kolik? 3 penízky? Jo. OK, tady mám 3 koruny. Můžeš. Můžu jít? Jo. Děkuju. Juhu, a jsme tady. Ty jsi rychlá. Dobrý den. Dobrý den, co byste ráda? Tam. Lyžovat. Dobré, tak jo, tak já vás pustím. Tak, můžete jít. Tady mají dokonce takhle náramky, dávají svým žákům od začátečníků po pokročilí, po největší profíky. Arianko, těšíš se? Jo! Jo, pojď, tady máš lyže. A ti kde máš ty helmu? Jo, už jdu pro ní. Arianko, tady mám svoji helmu, koukej. Au! A budeme jezdit takhle kolem a já budu snažit se bouknout tebe a ty mě. Jo? Pojď. Boukni ho, dobře. Náš malej tučňáček Arianka. Arianka se teď začala lyžovat se slečnou trenérkou a učí se dělat pizzu. My jsme tomu říkali pluh, dáváte lyže vlastně do takového Včka. Vidíš? A je to nahoru, ale ještě jedna nahoru. Ještě blíž Včky. Super, ještě blíž. Tady. Arianko, já to hezky, Arianka má autíčko. Tam jeď, doprava. Arianka po chvilce lyžování si řekla o pauzu, to by mě zajímalo proč, protože měla mega žížu. Je hezké. Ne. Kam jedeš? Ty jedeš na dovolenou, vrať se. Doleva. Čau. Jezdící dítě. Můžem? Jedna, dva, tři, budeš.
zábava. Start! Ty krásu, my sem přijdeme lyžovat a místo lyžování Arianka si tady vybere prostě bobování. Plac. A máma je tam a plácej tam na druhé straně. A teď ke mně. Zatáčej, zatáčej. A teď nahoru jeď. Super. Jak se odstrkává. Arianka s hůlkama je úžasná. Já jsem jí s hůlkama lyžovat ještě neviděl, tak mě to fascinuje prostě. A uhni, uhni, ne, nesmí to jít mezi. Musíš uhýbat. Uhýbej. Jo, a uhýbej. Yes, to je ono, Arianko. Arianka se teď učí jezdit v pluhu, protože je to prostě základ a jakmile tohle trochu pochytí, tak začne jezdit obloučky, což je super, já už se na to moc těším, až bude jezdit pořádný oblouky, jako tady profík Ivan, trenér, který dělá neskutečný carving. Tohle čeká i Arianku, doufám. A teď táta pojede. Ano, teď jede táta. Pokud byste sem do lyžování ukrtka.cz chtěli přijít, zaližovat si, zasnowboardovat, naučit se to pořádně, jak se to má dělat správně, tak pro vás mám 10% slevu. Stačí, když na webových stránkách do poznámky v rezervačním systému zadáte slevový kód TARY a odečtou vám 10%. Se rozsekám, to bude bolet. Juchu, lyžuju v tričku, kámo, to jsem si vždycky přál. Tak, tak, no dobře, Ajko. O, cože? O, to je filozofie. Už nemůžu. No já, to je divný, mně přijde, že spadnu na bok, ale to je jenom pocit. Jdu snowboardovat a vyzkoušíme, jaký to je jezdit na snowboardu tady na trenažéru. Bezpečnost především. Tadá. Nejhorší je to, že já jako na sněhu umím jezdit, akorát tady na trenažéru je to prej těžší. Tak jsem zvědavý, kolikrát tu spadnu. Já se mám pustit, že? Tak. Já se neum... Tak, když brzíme, vyjíždíme nahoru. Co mám dělat? Zvednout se. Ano, ano, stojíme jenom na zadní hraně. Tak a pomalu jdeme nahoru. Tak. Ahoj, zrcadlo. Musíme být vždycky připraveni. Já nebyl jsem. Trenér mě vyprankoval. Jezdím. Ale to není zvednout, dobrý. Zvednout se. Nesmíme sedět. Vůbec nevím, jak se to stalo. Ha, moje stehna umírají. Tak mám zatnutý svaly. Oni pracují non-stop. No tak pojď. Super, ale v klidu, bez ostrých pohybů. Ty vole. Tak jo. Tohle je horší tady padat jako z kopce. Au. Teďka musíme položit úplně na plochu. No. A trošičku na přední hranu. Ano. A horní noho, je důležité, abychom váhu měli na spodní noze. Ano. Tohle mi jde, jakoby, ale na druhou stranu je to problém. Tak teďka zkusit. Jdem to zkusit. Uhu! A bez práce. Počkej, co je? Tak pojď do prostředku. Tak, super. Tak, pravou nohu dolů.
No. Jsi moc rychle položil na hranu. Počkej. Tak, dobrý, pojedeme sem. Pravou nohou dolů, Ty krásu, hochu. Pokud byste sem do lyžování ukrtka.cz chtěli přijít, zaližovat si, zasnowboardovat, naučit se to pořádně, jak se to má dělat správně, tak pro vás mám 10% slevu. Stačí, když na webových stránkách do poznámky v rezervačním systému zadáte slevový kód TARY a odečtou vám 10%. Takhle spocenej jsem nebyl ani z parkourového tréninku. Tady, na trenažéru, je to pro mě mnohem těžší než venku, ale když se to naučíte tady, tak to umíte venku jako profi. Mám ještě před sebou hodně dlouhou školu. A těším se, až sem vemem Arianku na snowboard. To bude sranda. Svoboda. Jsme na konci videjka lyžování ukrtka.cz. Celoroční lyžování v Praze. Snowboardování, lyžování. Bezpečně se to naučíte úplně od základu s trenérem. Ceny jsou úplně senzační. Mnohem levnější, než se učit na horách. Uvidíme se na Tarkempu a na Rocksopu. My se s vámi loučíme a pozdravujte mámu a dole pod videem máte odkaz. Pozdravujte mami, pozdravujte Ňufíka. Ano, pozdravujte Ňufíka a mějte se, čau. Čau, bus, autobus. Yeah. A, jdeme.